Vytášení fanúšky, máme tady další recenzi na postavičky od Diagostiny a předem bych upozornil, že pokud máte tyhle ty figurky předobjednané a odebíráte je teda poštou a nekupujete je ve stánku, tak obdržíte jako bonusovou figurku v ozovkách sošku tohle co nádherného Groota, který je oproti ostatním figurkám, když je porovnáte, opět o dost větší a o něco větším balení. Můžete se podívat, že prostě, jo, je to opravdu macek. Ne, nemáte u něj bohužel žádný časák navíc, je to pouze bonusová soška bez čehokoliv dalšího. Takže pojďme se podívat, jak vypadá vevnitř, když ho rozbalíte. Musím říct, že upřímně nevypadá vůbec zle. Autoři se tady snažili opět tam dát hlavně tu jeho charakteristickou barvu, takže je to hnědá a je tam trošku naplácená zelená, jakože mech. A jeho výraz asi hovoří za vše, je to prostě ze scény, kde řve I am Groot, takže otevřená pusa. Oči jsou trošku v sloup, což je takový komický. Spíš to trošičku vypadá, kdy mu doplně někdo na prst. Groot řve bolestí. Ale jo, dá se to. Detaily by mohly být samozřejmě o něco lepší. Myslím si, že tím barvením se tam hromada detailů zabarvila, protože trochu mi tam chybí prostě jako to vrstvení jako ty kůry, jo, aby to prostě vypadalo víc jako kůra. Ten Groot je takovej hodně hladkej. Myslím si, že by trošku mu neuškodilo dát trochu více detailů. A když se kouknete na nějaký detaily třeba na hlavě, tady na tohleto, tak je vidět, jak je to pentěný ručně. Protože, nevím, jestli to tady bude vidět na kameře, ale jsou tam prostě zbytky chlupů ze štětce. Takže trošičku by to asi i neuškodilo, kdyby tam byla nějaká kontrola, co se týče tohohle bordelu. Už u těch prvních figurek jste tam měli nedodělky, že tam byly třeba hrudky barvy na tom nebo takhle. Myslím si, že tady nějaký na Grootovi taky najdete, že to nemá být schválně. Ale že to jsou prostě třeba tady na té ruce tohleto, že to je prostě výlisek a hrudky, jo? Že to nemá být, no, prostě pár kus barvy, že to tam nemá být. Ale jinak OK, nebo tohle jo, tady u toho si jsem jistý, jestli to má být plot z něho, anebo je to prostě jenom kus nějaký hrudky nebo něčeho, co tam nemá být. Jinak celkem pěkná figurka, pevný podstavec. Určitě, no máte tam nápis Groot, určitě to patří k těm lepším figurkám od Diagostiny. Tak, dalším krasavcem, který ho najdete v tomhle balení, je Star-Lord. Pokud jste viděli poslední video, tak jsem vás týzoval, že vyjde Star-Lord v této sérii. Klasická krabička a pojďme se už podívat na samotnou postavičku. Tak, tady osobně si myslím, že snad nemohli nic zvrtat tady tvůrci, protože nemá žádný head sculpt lidský, rozhodli se ho udělat v helmě, což je za mě jenom dobře, protože podle mě je to daleko víc ikoničtější pro Star-Lorda, jeho helma, hlavně co se týče jeho komiksové předlohy. Tak, tady máte Avengers Infinity War Star-Lord, takže je to varianta Star-Lorda z Infinity War. To mě trošku mrzí, že zvolili zrovna tuhle tu verzi a ne verzi z Guardianů. Protože co si budeme říkat, u mě určitě vede Star-Lordův ikonický kabát, který má v prvním díle. Protože to je prostě skvost. Ale co se dá dělat? Tak a zde už je samotná figurka. Hezky vybalená. Co si budeme povídat? Nevypadá to vůbec hrozně. Líbí se mi, jak udělali tady jeho bundu, stejně tak, jak udělali kalhoty. Vše poměrně detailní, pěkně
vybarvené, nemůžu si asi tady na to moc stěžovat. Helma celkem jde. U vlasů zvolili zajímavou barvu, protože mu je udělali spíš do blonděta, což dává smysl, pokud jde o komiksového Star-Lorda, ale nezdá se mi to moc dobře jako u toho filmového. Nicméně můžete si všimnout, že má tady soška i detaily, třeba tady ty rakety, co má na nohou dole, dokonce drží svoje blástry. A ty jsou poměrně taky detailní, možná by to trošku zasloužilo čistší paint, je to takový trošku špinavější. A trošku se mi nelíbí to, jak je opět napentěná kůže, prostě to tam vyčnívá, chtělo by to trošku se šetřit s tou kůží. Ta barva té kůže tady na tom Star-Lordovi je taková, když se kouknete, když to tam se snaží barvit, tak takový špinavý, takový strašně přetahujou s tou barvou té kůže. Třeba tady, když chtěli vybarvit nahoře tu hlavu, kde mu to přečuhujou ty vlasy mezi tou helmou a měl by tam mít kůži, tak to vypadá prostě jak nějaký flek divnej. Prostě tam se jim to nedařilo. Asi bych by týma udělal nejdřív onen flek, jako ty barvy s tou kůží, a přesto bych teprve paintnul ty vlasy, ale tady prostě jasně vidět, že oni to udělali naopak a že prostě si přebarvili část těch vlasů a nevypadá to moc hezky. Takže to je asi jediný mínus u téhleté sošky, jinak podle mě patří k těm povedenějším, aspoň teda moje verze. Takže tady asi u toho Star-Lorda nemám co vytknout. Možná mi přijde takhle, když na to koukám, že ty boty, ty nohy jsou takový celkem poměrně dosti velký oproti zbytku těla. Ale možná mi to jenom přijde. Jo, Star-Lord za mě asi OK. V rámci možností v této sérii. Takže stejně jako Groot, za mě celkem pohodička. Tak, se Star-Lordem vyfasujete samozřejmě jeho časák. A jak já vždycky říkám, mně tyhle ty přídavné časopisy, hlavně u těch figurek D'Agostini, poměrně dosti baví. Tak, můžete si všimnout, že příštím čísle je Loki, čili ještě v tomhle, takže se můžete podívat, jak vypadal prototyp Star-Lorda, vypadal opět o něco líp, klasika. Máte tady plakát k filmu Avengers Infinity War, ve kterém se tahle ta postava objevila. Máte tady nějaké info o Petru Quillovi, máte tady dokonce fotku z komiksu Star-Lord. Upřímně, komik Star-Lord, co se budeme vykládat, začal vycházet až po nějaké době po filmových Guardianech a předtím se Star-Lord objevoval v klasických guardianských komiksech, takže tady pro tenhle ten charakter je spíš opravdu ikoničtější ta týmovka Guardians of the Galaxy. Tady máte nějaké info o tom, jak se to natáčelo. A to pokračuje i na další straně. A tady máte na konci samozřejmě fotku samotné figurky. Pojďme se podívat ještě, co dalšího máme v této sérii. Tak, jak všichni víte, pokud jste to teďko sledovali, tak kdo jiný by tady mohl být než samotný bůh falše, což je Loki. A Loki z Thor Ragnarok, což je opět zajímavá volba pro tvůrce této filmové série, že zrovna vybrali Lokiho z Ragnaroku, za mě totiž v Ragnaroku má Loki zrovna nejškardější kostým, co mohl mít. A za mě je určitě nejikoničtější jeho kostým, který měl v Avengers prvních. A tenhle ten kostým, co má vlastně v prvních Avengers, tak má potom i ve druhém Thorovi. Takže muselo říct, že je v něm nejdelší dobu, ale v Avengers prostě vypadá za mě nejlíp. Má tam i tu helmu s rohama, má tam ten plášť. Jo, tady máte Loki z Thor Ragnarok. A jdeme na něj. Tady má sice taky plášť, ale prostě se mi ten kostým jeho tolik nelíbí. A nemá tady ani čelenku, ani helmu s rohama. Což je podle mě poměrně dosti škoda, protože to je prostě Lokiho ikonická věc, co si budeme vykládat. Může se kouknout, tak tady drží dýky, jaký má krásný rozevlátý plášť, kde se snažili udělat nějaký voš, tak ho trošku zasvinili. Ten voš se snažili udělat i tady na ruce a
Máme tady první nehodu, která se mi u těle těch figurek stala, a to je to, že jsem právě při tomhle videu tady před vámi zlomil onu dýku. A koukneme se, z čeho to je. Vypadá to jako nějaký polystone nebo něco, takže budeme muset slepit vteřinovým lepidlem, takže na ty dýky si dávejte bacha. Tohle je teda extrémně křehký. Můžete si všimnout, že jsem se toho lehce dotkl a udělal to křup. Ale jak ta figurka vypadá, tady má nějaký bordel na vlasech. A co se týče skalptu, tak ten takový průměr, může se kouknout, jak je to flekatý. Má tam prostě nedodělky na tom obličeji, trošku tam prosvítá barva pod tím. Ten nos vypadá trošičku odřeně, je to opět ten skalp takový nečistý. Poznáte v tom Lokiho a Toma Hiddlestona? Asi jo, ale prostě, nevím, no opět tady trošku ta figurka zavání tím, že prostě na to, že 21. století a prostě už jsou tady ty figurky trošku v jiném formátu, trošku v lepším formátu i detailně lepším, tak je to prostě, kdyby to vycházelo takových 7 let nazpět, tak se to dá ještě pochopit, tak řekněte cool, vypadá to hezky, ale v dnešní době už je tohle taková zastaralá technologie a to, že to ty lidi vyrábějí ručně a barvějí to ručně, tak to už je prostě neomlouvá. V dnešní době ty barvící a všechny tyhle ty technologie už jsou na jiném levelu a používají se trošku jinak. Jo, tady se taky snažili dát voš na ty ruce, ale trochu jim to tady ujelo, takže to třeba tady jenom na půlce. Ale jinak, když třeba kouknete na ty boty a tak dále, tak jako ty detaily nejsou špatný. Jo, ten základ. Jo, snažili, někde je to barvení opravdu super, to se jim povedlo. Ty dýky jakž takž. Díky, díka. Ale jinak... Tak, buď to se pletu, anebo tady mají chybu, ale... Jo, že tady vlastně to jedno rameno má nabarvený a jedno ne, ale možná to tak má být. A možná se mi to jenom zdá. Jo, má to tak být, to má opravdu nesouměrný. Takže to správně. Takže to by byl Loki. No, ještě je sport Loki. OK. Na jeho podstavci je kladivo. Takže každý ten podstavec trošku, jo, každý podstavec ukazuje vlastně odkud jsou, tady na Star-Lordově zase Ačko, jakože je z Avengeru. Hezký. Tak jo. A s Lokim, stejně jako se Star-Lordem, dostanete pěkný časák. Tak. Ručně malované sběratelské figurky číslo 14. A v příštím čísle můžeme očekávat Captain Marvel ze stejnojmenného filmu Captain Marvel. A co bude po Captain Marvel, to uvidíme. Nicméně, tady máte opět prototyp Lokiho, který vypadá tady úplně líp. Dokonce má tady takový skvělý pohled, který prostě s těma očima tam moc není vidět u té figurky, prostě to tam chybí. Takže tadyhle ten prototyp, ještě jak tady ukazujou detailně fotku na tém obličeji, je trošičku jinde. A tady máte opět plakát Ragnaroku. Ty máte informace o postavě Lokiho. Ty máte Lokiho v komiksu vidět. Ty máte nějaký text o Tomu Hiddlestonovi. Proč ne? Info o herci je vždycky cool. Spousta akce, takže ty máte stránku o tom, jak se to natáčelo. A to je opět na dvou stránce. Takže nice. A na závěr fotka samotné postavičky. Tak dámy a pánové, a jsme na konci dnešního videa. Doufám, že jste si ho užili. Měli jsme tady dvě pěkné figurky a jednu průměrnou, plus navíc nehodu při natáčení. Shrnul bych to tak, že se jedná o lepší balíček od Diagostini. Co se týče obsahu, pokud si pak budete rozhodovat koupit figurek samostatně, až se budou třeba jednou prodávat v trafice, tak určitě můžu doporučit Star-Lorda, Groota tam bohužel asi nenaleznete. Nicméně, jak jsem již zmiňoval teďko jednou, za mě se jedná o povedenější zásilku, rozhodně mě bavila a myslím si, že jste si i vy tohle video užili. Takže mějte se a uvidíme se u dalšího videa.